No, takže postavíme si sušičku na jídlo. Tak, my jsme poprvé, jo, všechno, co děláte poprvé a evidentně i co děláte jako desetkrát, nebo nazbíráte třeba, jo, až nazbíráme 10 kostí, až nazbíráme 10, já nevím, ryb a tohle z toho, hele, mimochodem, ryby. Máme tady nějaký jako idle, je tady někde seznam idle? Idle, jak jsme na tom, tady je stupně, tady máme jaro, bude končit jaro. Tady se dají lidi, no, to jsou lidi, ale, ok, to máme už tady. Resources, grouped resources, transport, jo, tady jsou ty sáně. Takže můžeme dělat sáně, tady je food chart, ok, to jsou užitečné věci. Obrana. Oh, alert every, poplach, všichni se zbraněma zaujmou bojové postavení a všichni ostatní zalezou dovnitř. Takže to je něco jako zvoneček na Town Hallu v Age of Empires 2. Tam teda všichni zalezli do Town Hallu. Ty, co byli poblíž a ty, co se tam vlezli. Ale je to v podstatě podobný. Co tam bylo dál? Otevří všechny brány, uzavří všechny brány. Ok, to je dobrý, to je fajn, to se mi líbí. To je šikovný. My si zadáme tady oblast na rybolov. Tady tyhle ty třeba takhle dvě můžeme zadat. Tak, pustíme to zase chvilku. Tady nemá jídlo. Nemáš jídlo? Proč to máš jídlo? Co je tohle z toho? Co je ta značka tady nad tím? Počkej, a ta značka, co máme tady? Kde jsme? Tady jsme. No, teď to můžeš sbírat, ne? Pojďte sbírat. To je jako, že to je uzrálý, ne? Nebo... Škoda, že tady není tooltip na tom. No jasně, může to sbírat. To bude jako, že to je uzrálý už. Okay. Hello, budeš to hrát trošku zrychleně, nebo takto reál? No hello, když vzhledem tomu, že to hraju poprvé, tak asi tak nějak jakože půl na půl. Vzhledem tomu, že to vysvětluju i a vzhledem tomu, že to budu stříhat na video, tak... tak nějak, jak mi to bude vyhovovat, to budu hrát. A máme dostavený stan. Tak, ve stanu máme nějaké oblečení, máme tady hrušku, máme tady kosti. Máme tady spoustu věcí. Akorát nám chybí jídlo. Tak, tady nám rybaří. Nemáme oblečení mimochodem, tenhle je nahatej. Dochází oblečení. Oblečení máme zde a je v automatické produkci. My zde máme oblečení, my máme pět, se můžu podívat sem, že my máme sedm oblečení. A oni jsou nahatý. A ono to možná bude tím, že je léto a že jim je vedro asi. Jestli to teda funguje něco jako ve Primworldu. No jasně, dvě hvězdičky teplo, že to nic neznamená. A jsou slečny nahaté? Ne, nejsou, ok, tak nic. Já jenom teda jako jestli by mě nezabanovali tady na Twitchi za to. Na jaře se sbírá míza ze stromů na koželužství. V létě se sbírá ovoce a bobule a na podzim obilí. OK. Hele, na to přijdeme, na to vyzkoumáme. Tohle je určitě ten typ hry, který musíte opakovat. Dá se mimochodem zvětšit ten polo... Nedá se zvětšit, to je škoda. Že se nedá zvětšit, my můžeme vlastně vyeditovat. OK, tak jo, to. Dobrý, dá. Co tady? Sherry tree. Pojďte kolektovat. On se vždycky... Nezruší. Okay. Co tady děláš? V ohrách si šla hrát tady s jeskyním lvem. To je výborný. Co je tohle? Pojďte to nazbírat. Všichni. Mamuta. Ještě by to chtělo asi ulovit nějaké... Jo, hlavně by to chtělo postavit. Když už jsme to teda vynalezli, tak možná by to chtělo postavit tohle. Což je ta sušička jídla. A tady mám nějaký hrušky zase. Tohle to jsou... To je hrášek. Super. OK. Nápověda. Planting season... Harvesting season, ok, to je super. Počkej, planting a harvesting? Harvesting, summer. Máme leto, tak jdeme harvestovat. Počkej, jo, na to nemáme tech. Aha, my neumíme vyloupat hrášek z toho lusku. No. My být tak hloupí. Tak pojďme dál.
V létě pak nosí kožené vesty. Hmm. A jo, je fakt, že tenhle je ve vodě, tak asi se šla napít tady. A potřebujeme najít ještě někoho na lov. Tady vás je docela dost, co to je? Aha, to je strom. chlapec, dívka. Pojďme asi dívku, ne? Mají vodu, jdou se napít, což je výborný. Má tři ženský ve stádu, ale to jsou jako jejich, že jo? A tak to nevadí, když spolu budou, co? Já si myslím, že ne. Říkáš, že tam nejsou klávesový zkratky, no to. Hm. Tak, ty ryby, nebo tohle jsou v podstatě políčka, kde můžete rybařit. A ty políčka mají nějaký množství ryb, protože vy můžete ty ryby taky celý vychytat, že? A ono to pak trvá, než se to obnoví, takže je dobrý, když si to hlídáte, protože můžete na to zapomenout a oni tady budou rybařit a pak vlastně už rybařit nebudou. Sice tady bude furt dál, ta hra vás na to myslím, že ani neupozorní a budete si dál myslet, že rybaříte a přitom nerybaříte. Tak. OK. Dík. Super, to bylo strašně důležité. Tak, my potřebujeme postavit asi nějakou další chajdu, protože nemáme. Výborně, postavili jsme sušičku. Což by chtělo, protože už bude končit léto, jsme v druhé polovině. A pak nastane podzim a pak zima. Hlavně, aby se nám to neskazilo, že? To maso totiž, ono bude, sice tady bude uskladněný nějakou dobu. Jo, a tohle je životnost, je ta zelená, protože my máme tři, tak to ukazuje tři zelený bary, tři stavy a ty vám vlastně značí, jak je to moc dobrý a jak to moc dobrý není. Je dobrý, já nevím, jestli to tady tak je a asi to nebudu sledovat, protože se mi nechce, jsem na to moc línej, ale a to asi ani nebude nic zajímavého, ale jestli je to naprogramovaný tak, že ti vaši lidičkové budou upřednostňovat kazící se jídlo, to znamená, jo, máme tři bobule, máme tři hrušky, takže jako prioritně člověk by si vzal ty tři hrušky, že jo, protože je nechce vyhodit. Tak schválně si to jako, ta hra taky bude nějak, no, nevím. Dá se nějak, na to se zeptám, to by mě zajímalo, dá se nějak jako zakázat jídlo? Oni ty předměty jsou fyzicky v těch stanech. Tak to je masakr, to je dobrý. Hele, to je super. To jsem nevěděl, oni tam fakt jsou? Teda kromě tohohle, to tady není. Ale to je možná jako, že si to vzali jako na konzumaci už, takže to není jako, že je uskladněný, ale mají to tam jako, že to používají už. Dá se nějak, řekněme, tady, dá se to nějak jako zakázat? Co to je? Vypráznit, recyklovat. Když na to klikneme, tak to šlo do háje, OK. Co je tohle, co? Recyklovat. Recyklovat znamená co? Recyklovat znamená jako vyhodit asi, co? A nebo to dát možná na nějaký hnůj, nebo... Když na to klikneme... Fokus kamera. Vraťte to zpátky. Jo, protože já nechci třeba... Teďka se nám vysuší jídlo. I rybičky a maso. Tak nechci, aby, až to bude tady, aby chodili pro to jídlo, aby brali maso a ryby. Aby si to nechali na zimu. Dá se to nějak jako? Tady právě nic není, což je docela... Ha, i ty budovy mají nějakou životnost, to je super. Počkej, schválně, sní ty bobule, nebo? Jo, výborně, super. Akorát ty bobule zrovna ne. Jeste ty hrušky, ty si zkazí. Wait, what? Se nám tady proběh mamut. Dobře. Dobře. Jo, a já jsem teďka vyskočil úplně do Windows. Dobře.
Máme čtyři harpuny, tohle. Pojďme něco ulovit ještě, potřebujeme určitě víc věcí. Tady nám sbírá klacíky stále. Ty klacíky asi taky předpokládám jako docházejí. No, jako nevypadá to, že by tam byla nějaká jako hodnota u toho, ale možný, že jo. Pojďme to lovit. Pojďme zkusit ulovit ještě něco jiného, protože jsme, myslím, že neulovili všechno, co můžeme. Muflona jsme neulovili ještě. Pojďme lovit. Potřebujeme maso, potřebujeme kůži hlavně. Tak. Máme novou chajdu. Hele, ten snědl hrušku. A prší nám. A, takže nejedí prioritně třeba to, co je venku. Ale nejedí prioritně ani to, co se kazí. Jo? Protože ty bobule byly venku, ale hrušky se kazí víc. Takže... Tady máme vysušený už ryby a cured, to jako uzený, myslím, že maso. Takže to je hotový, to je připravený. Teď už to jenom... Co je recycle? Ty klacíky nedojdou snad nikdy? OK. Recycle je jako smazat? Nebo co s tím udělá? Škoda, že tady není příkaz uklid. Zanes to, dostanu. Výborně, výborně. Lovíme, sušíme, to je krásný. Tady je obilí, mimochodem. Nějaké, žito, raj, že jo, to je žito. Catcher in the rye. No to je automaticky, tak. To je, ježiš, od koho to je, Catcher in the rye? Od jaké je to spisovatele? Truman Capote? To se musím vyhledat. Ne, Jerome David Salinger, J.D. Salinger, sakra, tak nic, vedle. Jo. Recycle zničí tu budovu. Aha, OK. Jo, to v podstatě to rozloží na ty suroviny, které to stálo na tu výrobu? Že by? Možná s nějakou ztrátou? Dobrá. A máme bodíky vědění, my si uděláme ty nástroje teda. Výborně, odemkli jsme nástroje. Unlocks the creation of tools, odemkli jsme výrobu nástrojů, a, nebo s, který můžeme vyrábět ze zvířecích kostí, které jsou efektivní pro určité úkoly. Tak, first animal hunted muflon. OK, to nás hodí až sem, jsme pěkně daleko teda. A jo, tady jsme získali kůže. Dobře, výborně. Tak, my budeme potřebovat pak tohle, to možná? Composite tools, to vím, že to po mně pak chtěli tohle ty věci nějaký, které byly tady. Jsem prvé udělal tohle právě, tak tam ty budovy nějaký, nebo nějaký ty procesy, tak vyžadovali composite tools. Tak, myslím, že to tak bylo. Já už se nám zkazily bobule, jak vidíte, že za půlkou podzima už se vám začínají pomalu to, co nazbíráte třeba v létě, nebo tu hrušku nikdo nesní už, jako, bude asi pěkně hnusná, ale mohli byste. Tak, my si nazbíráme, vyrobíme tyhle ty nový kostěný nástroje, které budou pravděpodobně efektivnější, nějaké to procento, jo, třeba než ta dřevěná harpuna, tak ta naše kostěná bude efektivnější při lovu tady ryb. A my jsme ty ryby, myslím, že už pěkně vylovili tady. Když dám editovat, tak to můžu pak přesunout někam jinam. Výborně. Hele, teď tam přijel obchodník a obchodník je
obchodník, tady prosím pěkně můžete obchodovat a s obchodníkem si můžete vyměňovat suroviny, protože samozřejmě ještě žádný jako peníze nebyly. Takže vy obchodujete surovinama a každá surovina má nějakou hodnotu. Něco je hodnotnější, něco je méně hodnotnější. Samozřejmě kdybychom měli třeba i nástroje nějaký, jo, třeba tady dáme tam tu dřevěnou harpunu, ta má obchodní hodnotu 5, dáme tam kost, ta má 2. Dáme tam pazourek, ten má taky 2. Dáme tady maso, který má jenom 1, což mi přijde trošku divný, protože maso musíte ulovit, zpracovat, vysušit a blíží se zima, takže to je jasně, ok, nepočítá to s tím, že se blíží zima, dobře, ale musíte udělat 3 úkony, než dostanete tohle, plus 1 technologii na to musíte mít a má to hodnotu jenom 1, kdežto pazourek, který prostě najdete na zemi a je ho tam spousta, tak a ne, jo, vlastně nemusíte ho nějak zpracovávat, tak má hodnotu 2. dobrá. Jo, bude tam ztráta materiálu. OK. Vyber človíčka a klikni na jídlo a on ho uklidí. A jo, jako počkej, jo, dobře, to už tam asi nepůjde, ale zkusíme to na jiný surovině. Tak, a my můžeme teda obchodovat. Co nám nabízí tenhle obchodník? Má tady nějaký vysušený ryby, má tady nějaký vysušený kůže, to si všechno můžeme zpracovat sami, to nepotřebujeme od něj. Má tady ale poleno. Poleno, jo, a tady vidíte i ty hodnoty, když najdeme. Vysušená kůže má 5, jo, wow. Proč nemůžeme vysušený kůže? Protože asi nemáme na skladě možná. Má psa i. 100, hodnota 100. Dobrá, my asi nic nepotřebujeme, protože myslím, že masa máme dost, ryb máme taky dost. Ryby se dají lovit i, nebo chytat i v zimě, že? Commission low, takže on si nebere příliš mnoho jako pro sebe. Já myslím, že asi nic nepotřebujeme. Lok možná, ale to nevím, k čemu úplně slouží. Leda bychom vyměnili lok. Hele, dáme si jeden lok. Nevím. Aha, to stojí jedno, ale on si bere commission a jakože pro sebe něco, že, bokem. A stojí to už 3. Já jsem chtěl dát tohle z toho a tak nic. A, tak mu dáme 2. A počkej, a můžeme si vzít ještě tu jednu rybu? Tak, vezmeme si 2 ryby. A nebo si vezmeme 2 polena, ne, vezmeme si dva pazourky, hele, vem si 2 pazourky, my si vezmeme 2 ryby, vezmeme si 1 poleno. Obchodníka se dají koupit i technologie. I technologie, pazourky ti za chvíli dojdou? Dojdou? Jak to, že dojdou? Jak mi může dojít pazourek? Tak ne, no, tak nebudeme obchodovat. Já bych si chtěl koupit to poleno, no dobře, tak nebudeme obchodovat, no. Tak prej mi dojdou pazourky. Což se mi zdá nějaké jako divný. Jak to bylo s pazourkama? To byl nějaký special typ kamene, nebo se to dalo udělat z jakýhokoliv kamene? Nedalo se to dělat z jakýhokoliv kamene? Počkej, kde tady máme pazourky? Kde to sbíráme vůbec? Jo, tady! Aha! Počkejte, kámen. Aha, oni už došli. Oni už totiž došli, ty pazourky, víš. Počkej. To je čočka, no jo. Tady máme pazourky. On je v každém jenom 10. Tak to je zrada, ale. Dobrá. Můžeme... Ať to jdou sbírat sem a tohle z toho můžeme... zrušit. Tak, lidičkové nám tady asi jako nic moc nedělají, protože to mám zapauzovaný. Pazourek je samostatný druh kamene. OK. A co to je za druh kamene? Nebo to se prostě jmenuje pazourek? Nebo je to nějaký typ? Ty medvědi jsou super. Kolik máme toho jídla? Už to uklidili aspoň, to nezmokne. Máme tady nějaký maso, máme tady nějaký... Jo, počkej, chtěli jsme vyzkoušet. Je radil, hele, kost, jo. Je teda blbý, a já nevím, jestli to k něčemu budete potřebovat, ale že to vyhodí všechny ty věci.
Možná, když na to kliknu pravým, tak to, teď nemám, já chci vyhazovat ryby. Ale kdybych na to klikl pravým, tak to možná vyhodí jenom jednu, uvidíme. Ne. Počkej, ty jsi obchodník? Jo, oni jsou oba obchodníci? What? Akin a Akeda. Aha, to jsou oba obchodníci. Dobrá, v pořádku. Hele, holčičko, pojď sem. Se na to klikl prvé pravým teda, tak uvidíme, co udělá holčička, vezme kost. A odnese to do toho, aj to je šikovná holčička. Tak a vezmi tam tuhle tu taky. Děkuji ti. Tak, výborně. A když na to klikneme pravým, tak to všechno vyleze. Tak ještě jednou, prosím tě, jo. Ještě jednou. A ještě jednou, tak. A když na to klikneme levým, tak vylezou taky v obě. Tak proč to nejde udělat takhle, aby vylezla jenom jedna? Ach jo. Tak nic. Zdar Pepiku, vítej. Prostě pazourek, měkký a dobře tvarovatelný. OK, OK. Já myslím, že právě jakoby pazourek je to pojmenovaný díky tomu, že... Díky tomu, jako k čemu to bylo používaný, jaký to byl tvár a tohle. A... No je to prostě typ kamene. Dobrá. Teď otázka, co ještě dál můžeme dělat a nemůžeme dělat. Jako masa máme dost, ryb máme dost, máme i tady klacíku dost, máme pazourky, máme kosti. Jediný, co můžeme vyrábět další nástroje asi. Otázka, jestli jako potřebujeme vyrábět další nástroje. Teďka aktuálně, možná nějaký kopí ještě jedno. Nástrojů máme dost, takže asi nepotřebujeme. Počkej, kde máme ten biface? My nemáme biface. Ne. Takže biface. Teda přednostně asi. Dá se to přesouvat? Nedá. OK, musíme to pravým a levým. Pánové jako a dámy, musíte udržovat ten oheň furt. Máš hlad, tak se běž najíst. Jo, něco papá. Jo. A, co papal? Škoda, že se tady někde jako nepí. Jo, tady going to... Jde pro kost. To má všechno u sebe, takže má kopí, kostěný, má ten biface. Aha, on má u sebe, proto se to tam možná, ne, počkejte, tady, knives, aha, tak nic, dobrý. Takže biface nepotřebujeme, ale to je nový robo, bude do zásoby. Nástroje se dají dobře prodávat u obchodníka. To je fakt asi, no, i když, jo, ta harpuna byla docela drahá, to je fakt. Adult female, tohle si tu můžeme ulovit. Tak, začíná nám zima. A zatím se k nám nikdo nepřistěhoval, teda mimochodem. Aha, nachytali jsme 10 ryb. A zaútočil na nás medvěd jeskyní. A brání se tady Emedat. Pojďte ho lovit! Nechoďte ho lovit! Počkej, hele, neprovokuj ho, jdi pryč, jdi pryč. Ty blbko. Utí, ne. Voda nechce. On se bojí, ale. Počkej, a proč za ním furt utíká? On je nějaká naštvaná, ne? Já jsem dal zrušit. Ten lov tam je. Jde po divokým oslíkovi. What? To je nějaký divný. Co jde dělat? Proč jde na něj zase? Ty jsi normálně blbá úplně. To je úplně blbá. Tak jo, no, když chceš, je to jedno. Mně je to jedno, holka. Já jsem tě poslal dvakrát pryč. Hele, běžte, děti. Běžte z maminky vzít ty kůže, jo. Kde jste děti? Ach jo, tak to je výborný. Kde jsou děti? Počkej, tady jsou stany. My jsou pryč všichni. Kde jste? Humans. OK. Zedoria. No, kde máme všechny naše? Ale co mě teda jako fascinovalo, bylo, že ona neutekla. Že, hele, tady. No, vem z maminky ty věci.
Kam jdeš? Pojď sem. No, maminka, no, tak. Počkej, tam to vypadá jako, že jsou tam věci, ale oni se nedají vzít. Pojď, ty děti fakt přišli sem. Už to berou, okej. Okay. Hej, maminka. A on jde sem. A co jde dělat, jako? Going to get raw meat. Vím, tady je ulevená tahle sta. Okej. Bouřka, ale děti měli byste jít. Měli byste jít domů. Šla si pohledit mamuta, no. To mě trošku teda jako zarazilo, jo, ona. Jí napadl asi ten medvěd, nebo co? Já jsem dal teda jakože... Aha, to nám uteklo, výborně. Já jsem dal teda jakože... Pojďme ho ulovit, pak po tom prvním zásahu... Radši ne, dobře, tak jsem to zrušil. A odklikal jsem jí pryč. Ale ona po něm furt šla. Ona doběhla na to místo a pak zase šla zpátky a utočila na něj. Jaký divné. Tak nevím, v čem byl problém. Teplota je minus 1 stupeň. Není čas na růst obyvatelstva? No, jako, oni by se k vám, jak je to tady? Lidi by se k vám normálně měli přidávat, ne, sami od sebe. Ale taky můžou jako spolu mamka a taťka se mít moc rádi a když včelička přiletí na kyť, no prostě čáp přiletí, no. Co máš? Máš blbou náladu? Proč máš blbou náladu? Má nízký staty. Jo, on byl na lovu vlastně, proto je nevyspalej a morálka je nízká, protože mu utekl asi ten. A nebo protože zabili jeho ženu. Jedno z toho. Buď protože mu utekl žvanec, anebo protože mu zabili ženskou. Těžko říct. Pojď se vyspat, ale se z toho vyspíš. Balgor. No, tak tohle bychom měli... Tarop, Old Man a Eik, Old... To jsou jako noví lidi, nebo... To jsou jako noví lidi! Uhu. Získali jsme jednoho důchodce a jednu ženskou. Výborně, tak... Důchodce bešlovit medvěd. Jo, tohle to asi můžeme zrušit, tady toho moc nenazbíráme už, co? Já myslím, že asi ne. Co jdeš dělat? Going to get skins outfit. Aha. Dobrá. Jde si pro outfit. On přišel v zimě. Celou zimu šel na hatej. Celou zimu. Šel odsud. Až sem. Doufám, že mi to teleportuje. Ano. Až sem. Odsud. Až sem. Šel na hatej. To bylo úplně v pohodě. Ale teďka jsem přišel a vadí mu to. A jde někam... Kam jdeš, kamaráde? My nemáme... Proč nemáme... Oblečení? Vždyť je daný na... Hele... Pojď do stanu. Pojď zpátky do stanu. On tam chcípne. Raději si rozklikni ovládání obrany, otevřeno bránice a množství jídla ve skladech. Ty tabulky podpus, no, že neříká, že se lásk... Co? Rozklikni ovládání obrany. OK. A množství jídla na skladech. Transport, animals, food chart. To je food chart? A tak to vidím tady, ne? Kolik mám jako, jakýho jídla. Co je group resources? To je ono, ne? Jaký je v tom rozdíl? Tady je akorát seřazený. Jako nástroje, oblečení, suroviny, jídlo. To je lepší. Tak.
A už jsou všichni oblečený. Dá se nějak... Hele, jo, měj se Azraeli, čau. Dá se nějak zjistit stav oblečenosti? Jestli máme modní... Jestli jsme módní? General, to je tohle. Food chart. Proč ty jsi furt morálka? Co mi třeba tady chybí je... A, ok, dobře, tak ta hra je udělána tak, jako, abyste si na to přišli sami, že jo? Buď na to přišli sami, anebo si otevřeli tu Wikipedii, když si to přečtete, což... Ale proč to nemůže být napsaný teda tady? Proč nemůžu najít jako morál a pod tím, jak přesně v civilizaci třeba je morálka je ovlivněná, bla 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 bla, morálku zvednete, bla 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 bla, morálku snižuje, bla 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 bla. Ne, já musím, vole, otevřít Wikipedii a najít si to na Wikipedii. Ten graf jídla ukazuje, kolik máš a kolik potřebuješ minimálně. OK. Nějaký celý, jo, tady z toho nešťastný chudák. Tak, zamrzly nám rybníčky. Ne, ale vychytali jsme zase všechny ryby. Tady se to jakž takž obnovilo, ale my pojďme chytat rybičky sem. Můžeme v zimě sušit. Počkej, vezmeme tohle tu značku. Tak. Dát sem asi. Jo, jasně. Wow, co se tady děje? Tady někdo někoho zakousl. Někde někdo někoho zakousl. Můžeme? Máme kůže, máme... My nemáme oblečení vůbec. Proč nedělají oblečení? Jako do zásoby třeba, proč neudělají do zásoby? To nechápu. Pojďte udělat nějaké oblečení, ať se nenudíte. Máme nějaký zvířata tady? Můžeme zalíst k medvědovi do jeskyně a nenápadně ho jako... Off. Tady někoho možná zabili. Můžeme... Třeba když tady média uloví někoho, nebo šelma, nebo něco, můžeme tam vlíst s lupou toho predátora jako vystrašit a vzít si tu kořist pro sebe. Musíš jim postavit totem, aby se mohli modlit. Jo, to jim zvedne morálku. Víra jim zvedá morálku. OK. Já jsem si říkal, k čemu jsou ty totemy. A to myslím, že tutoriál nějak... Dáme to tady přesně k ohništi, že jo? To myslím, že ten tutoriál zrovna nějak nezmiňoval, ne? Nebo aspoň jsem si to nějak nevšiml. Tak. Haha, přežili jsme zimu. Jo, a máme vědění, postavili jsme totem a my jsme získali tyhle kompozitní nástroje, takže uděláme tohle z toho. Tak, máme nový nástroje. Možná, ok, dobře, takže noví vesničani si vyrábějí oblečení sami, což je super. Ale má to takový drobný nedostatek a to, když máte pouze jednu tuhle z tu chatrč na výrobu věcí. Tak, jak jsme viděli, a hlavně je to teda trošku blbě asi naprogramovaný. Nevím, mně to přijde divný, nelogický. Přišli dva, bez oblečení, ok, půjdou si udělat oblečení. Takže ona šla dělat oblečení pro sebe a on se vydal na smrt, někam dopryč. Nevím, co tady hledal, ale vydal se prostě dopryč. Proč nešel do baráku, do stanu, kde je teplo? Nebo proč nečekal tady vedle ní, až to bude hotový, jo? Jakože, ok, budova X je plná, pandulák 1, tam pracuje, pandulák 2 půjde do háje umřít. A výborně, morálka se mu zvedla, pomodlil se. Tak, 10x zdráva s Maria. Dobrá, máme jaro. To znamená, můžeme něco sbírat? Sbírá se něco? Bitrveč, co je bitrveč? Co je bitrveč, to slyším poprvé. Hořký něco. Bitr... Proč hledám bitr, to je hořký, ale več je... Hrach, to je hrách! Okej. Barley. Barley? Barley je tabák, ne? Nebo co?
Ty barli... Nebo typ tabáku? Ječmen? Aha, ok, tak jo. Co ty tady? Ty tady máš stádo? To je ale hrozný, co? To je blbý. Tak, a my můžeme stavit nový typy budov. Nebo novou sérii budov, tady ne. Tady taky ne. Tady taky ne. Protože jsem to ještě neodemkl, sakra. My můžeme dělat nový nástroje, tak. Můžeme dělat složený nástroje. A na to potřebujeme... placek, pazourek. A máme složený nástroj, máme složené kopí. A i sekeru. A pik, což je... krumpáč. A ten se používá na těžbu. Takže to vyrobíme. Dva. Budeme těžit asi šutřík. Mezitím teda postavíme ještě storage na kámen. Co já vím, můžeme dát třeba sem. Máme 8 z 9, tak to je dobrý. Tam se vejdou 3 lidi na výrobu. Sem se vejdou 3 lidi na výrobu? No jako asi to dává smysl, jako jeden sem, druhý sem a třetí sem. Ale není to tak, že každý to místo vyrábí něco jiného. Ne, tady, jeden sem, druhý sem, třetí sem, OK. Ale proč v tom případě ten starý dědek šel do pryč? Prase, to neříkej, že prase jako je bezpečný lovit. What? To je jedno z nejnebezpečnějších zvířat, teda, jako je dobře, OK, v pravěku asi byly nebezpečnější zvířata, ale... kurňa, to jsou terminátoři. Ten nesmrtelný. To když se... OK, tak jo. To by mělo být nebezpečnější. Protože to oblečení dělala ta ženská? No ale ona dělala pro sebe, ne? Jsi říkal, že každý bude dělat sobě. No ale to je to, že on prostě šel dopryč. To mě vadí. Proč šel dopryč? Co nám tady chybí? Fuel. No proto. Tady můžeme dělat chleba, výborně. No, utekl. No, buďte rádi, že utekl a že vás nezabil, mimochodem. Pazourek. Kolik máme pazourku? 10 pazourku mám dost. Tak, a my jsme postavili, máme sekerku, že jo? Nějakou, myslím, že. Tak, flint to. Takže bychom mohli teoreticky těžit šutřík, což je tady. Kolik tam je zase? Jeden. Wow. OK. Vyzkoušíme, uvidíme. Můžeme asi zadat takhle, nemusíme dávat oblast. Natěžte. Paráda. Tak, máme 3 bodíky. Z jedné kůže udělá 2 kusy oblečení. Jo, takhle. No dobře, dobře. OK. To jsme si ujasnili. Co se dá dělat na jaře? Tady máme teda... Můžeme pokácet, OK. Výzku můžeme pokácet, ale na to potřebujeme sekirku asi. Pojďte mu dělat nějakou sekirku, vidíme. Zkoušíme sekirky. Tak, ten nám tady těží kámen, paráda. Co ovlivňuje, nebo je něco, co ovlivňuje rychlost přibývání lidí? Respektive, dá se to nějak jakože ovlivnit? Dáváme někam inzerát, jako hele, pojďte u nás, je to hezký, máme sušenky, nebo něco? Oni prostě chodí jak chtějí, no. To je ten problém. Teď si jim dal sbírat, ne těžit. No, a jaký je v tom problém? Tak sebral kámen. Stačí jim jeden totem? Nebudou se o něj hádat? Zatím jim bude stačit jeden totem. A tady můžeme... tam se toho teda moc nevejde, evidentně.
Ty vole, on nesl jeden kámen a pak z něho udělal 4 kameny, to je borec. A, dobrá, vyslyšeli jsme, hele, obchodník, tak obchodníku, pojď sem. Co máš? Tenning. 100, tak nic. Palzis, to jsou jako lusky, ne? Nebo něco takového. Okay. Co chceš? Stro? No, tak to nechceme. Dobrá. To asi nenašetříme, co? Počkej, schválně, to je 5. To asi nemá smysl. Už to stejně za chuku. 10 za sekeru, jo? OK. A proč tohle je 5 a tohle je 10? Co budu furt ptát na takovéhle věci? Obličení stojí 10. OK, dobrá. To bychom jako... Máme 50, 60, 80, 90, 95, 100. Jako dali bychom to, ale... Proč? Můžeš si označit skupinu lidí a pohybovat s ní jako v Sudden Strike. Víc lidí to prase spíš uloví. To je fakt vlastně, vidíš to? To jde. Obchodníka asi úplně nic nepotřebujeme. Dobrá, pojďme najít někoho. Pojďme. A dá se vyrobit jako skupina lidí? Počkej, manage. Jo, to je... Ano, to je všechno, to jsou normální věci. A to je furt to samý, akorát v jiných dobách. Okay. Okay. Ha, za 10 lidí dostaneme 3 knowledge, to je fajn. Nájezdníci. Ibex. Třeba zabít Ibexe. Tohle je dobrý, že vám to ukazuje, jaký máte progres na těch jednotlivých věcech. To je docela fajn. To dostáváte furt dokola. Jo. Ne, jo, to jsou ty... What the fuck? Co se tady stalo? Nevím. Pánové, pojďte někoho zabít. O, taký selátko. To nemůžeme. Co tady máme? Mamuty? Můžeme to vyděsit. To asi nejde, co? Výrobu automaticky tak si udělají, kolik potřebují. No. To teoreticky můžeme ale nastavit pak automatickou výrobu jako u všeho, ne? Bo jako, jaký smysl to má pak nemít to automaticky. Co se dá, teda na jaře se nic sbírat nedá, že? Předpokládám teda. OK, a my chceme pokácet ten strom, pojďme pokácet. Pojďte to někdo pokácet. Tak, ty tady sbíráš. Hej, jako, sorry, ale to bylo moje? Jsou drzí nějaký ty lvy tady, nebo co? Wow. Jsme si jako nedohodli tohle. Schválně, pojďme si to vzít. Jsme si teda jako velmi nedohodli.